pořadatel si chtěl čtyřkolkáře asi udobřit, tak opravdu udělal trať pro čtyřkolku úplně ideální, opravdu si to užíval. Ta první teda byla jako taková těžší, ale byly tam fešfeše, nepříjemný, ale přece jenom podstatná část té etapy prostě byla písková cesta, nádherná, s takovými mírnýma boulema a ocejpalo to prostě, takže to bylo dobrý. Druhý části o ty jsme nevěděli skoro nic, tak do ty jsme vyrazili a bylo to krásný široký cesty, protože to bylo původně plánované pro automobily a kamiony, takže to byly široké cesty, krásný prostě na čtyřkolku se normálně odsazuje, smyky, krásný drifty, nemám co bych tomu řekl, ale samozřejmě by to dlouhý, byl jsem 14 hodin, jsem seděl na čtyřkolce, takže to není nic příjemného. Jako. Já se až divím, jak mě to tělo přes tu noc se dokáže prostě dát dohromady a dokonce se budím před budíkem a nemám s tím, s těma 4-5 hodinama spánku nemám žádný problém, ale ty teploty, jak byly v Bolívii nízký, tak tady jsou vysoký, ale na těch přejezdech to je přijatelný, noce jsou krásný a všechna čtyřkolka dojede a je skoro tak, jak vyjela, není zabahněná, je to nádherný. Když se někde projede nějakou řekou nebo potokem, tak je to spíš osvěžující, než aby člověk nadával, takže mně se tahle etapa líbila, no ne, je pozdě dělat takovýhle výsledky, ale já jsem nejel závod, já jsem si to užíval, abych udržel nějak to místo, který mám. Opravdu dalo se to srovnat s tím, jak říkám, že když jsme jezdili okolo Mácháče, písku prostě 120 km. Ta cesta byla široká asi 2 metry nebo maximálně 4. Lobza za lobzou a prostě jako strašně fyzicky náročný a když jsem do toho vyjel, tak jsem věděl jako co mě čeká a celá ta druhá RZ ta byla jako rychlá, takže se nedalo úplně jakoby to vypustit jakoby vzhledem k nějakým jakoby výsledkům nebo něco. Takže tu druhou RZ tu jsem trošku jakoby závodil. Už mě tolik jakoby nebolej ty ramena, ale v tom písku to jako nejde ještě pořád, ale potom ty rychlé věci, tak tam už jsem trošičku jakoby zase stahoval ten čas, který jsem asi trošku ztratil v té první rzetě. Vždycky, když si vezmu chrániče a vlastně opřu si lead brace vlastně přes ramena a přes tu klíční kost, to se takto ukrutně bolí, takže vlastně celý závod vlastně jsem pod práškama. Takže vždycky tak 3/4 hodiny mě to vydrží, že můžu trošku líp závodit, pak se to samozřejmě zase ozývá, ale každý má nějaký problémy, takže jako to, takže bych to nechal spát. Dojel jsem až teď, už je tma, nevím ani kolik hodin, asi kolem 10:30, ale když jsem projel feš, ucpal se mi filtr vlastně sání vzduchu a musel jsem ho dvakrát čistit, aby to vůbec jelo, protože s ucpaným filtrem se jet nedalo. Jinak pak byl dlouhý přejezd, neutralizace a druhá část jsem od ní startoval skoro v 4:30, ale chtěl jsem to dojet zhruba 250 km ještě za světla, takže rychlostku jsem dokončil za světla a ta byla teda rychlá. Jestli se dostanu nějak k výsledkům, tak si myslím, že tam budou takový rozdíly mezi přede mnou, jo, s soupeřem, že nemá smysl asi to nějak hnát dopředu.